Jsem rád, že jste se vrátili. Situace se pro nás stává stále obtížnější. Měli jsme kolem jen hemží. Před chvíli prohledávali i chatu. Schoval jsem tam vašeho muže hned, když odešli. Proboha, zachránili jste mi život. Ani nevíte, jak rád vás vidím. Nevěřil jsem, že se z toho dostanu. Myslel jsem, že se vrací Němci. Konečně se na mě usmálo štěstí. Prosím, dostaňte mě odsud. Kontakt! Je pryč! Mne!
Vezmem ho! Držte pozice! Vizuální kontakt! Následujte mne! Nepřítel spatřen! Nepřítel zabit!